Ahoj kamarádky a kamarádi. Venku leje jako z konve a já honem potřebuju dodělat videa z další expedice, protože budou dvě. My jsme tentokrát s Kude, s kempem u děravého Ešusu, jsme měli sraz v Plzni na vlakovém nádraží, odtamtud jsme se přesunuli vlakem do Manětína v pátek během dne a během pátku jsme měli v plánu projít celý Manětínský potok až ke Střele a tam někde potom kousek už na Střele přenocovat. Pak se mělo pokračovat po Střele jako takové až do Rapštejna, kde měla být druhá noc ze soboty na neděli a odtamtud jsme měli dojít do Žihle a ze Žihle se vracet vlakem zpátky do Plzně. Kdo se té expedice zúčastnil? Co se týká vlastně našeho kempu, tak celé té části jsem se zúčastnil já s Michalem, Olga s Liborem z kanálu Zabalit a vyrazit a Saper, který má taky svůj kanál, na oba dostanete dolů odkazy, ale ani tak ne na ty kanály, jako na videa, který oni natáčeli, protože oba dva natáčeli a předpokládám, že z toho nějaké video bude. Takže my jsme to absolvovali celý. Co teda bylo milý a co bylo super, že Comtour L s náma nemohl z rodinných důvodů a taky proto, že byl utahaný, jelikož absolvoval nějaký cyklový let, tak aspoň nás přišel pozdravit do Plzně. Takže v Plzni, než nám jel autobus, tak s náma počkal, pokecali jsme, měli jsme hoďku a půl čas, takže to bylo to super. Potom na nocovišti, na tom prvním, kde jsme spali, tak tam na nás čekal šerif Dave a Mikeš. Jako byla to pecka, protože samozřejmě jsme si vytvořili nějaký itinerář, nějaký plán, kde jsme odčíslovali body. No a sedíme ta naše příprava, popíme pivo, jíme busta a najednou mi přišla SMS-ka, jak jsem se zaradoval, že šerif píše a tak jsem ji všem začal číst, tady nadšenej. Ta SMS-ka zněla tak nějak jako, kde jste, já jsem na trojce, pst, jako abych jim to neříkal, byli překvapený. No. Takže já jsem jim to přečetl, protože to pst bylo až na konci. Což ale vůbec nevadilo. Bylo to super. Mikeš se od nás ještě večer oddělil, ale šerif s náma zůstal až do druhého dne a potom pokračoval ještě kousek cesty. Takže prostě pecka. Pojďte se mrknout na první záběry. S Liborem zase udělali krásný samrátko. Jsem si kvůli němu nasadil brýle. Expedice Střela, když řeka čaruje. Tohle je most v Rapštejně. Podle mnoha a mnoha teorií je to vůbec nejstarší kamenný most tady u nás v Čechách, po kterém jezdil Richard IV. A to, co slyšíte, je můj kocour. On si myslí, že se bavím s ním. Já ho nechci nikam zavírat, protože je to můj parťák. Takže mi zdvořile odpovídá. Takže takovýhle krásný samrátko. První věc, že na té naší výpravě se potkali hned tři drony a všechny tři drony byly v akci. Byly to samozřejmě drony od DJI, trojka Pro a čtyřka Pro. We'll be right back.
po cestě, po tom Manětínském potoce jsou mlýny, pochopitelně. Tam v té oblasti těch mlýnů bylo strašně hodně, je to logický. Hnedka první, na který jsme narazili, byl Vuršův mlýn, pak následoval Frantův mlýn z roku 1651. Tam nás vítal pes, strašně milej pes, odtamtud vyběh, všechny se nás očuchával se všema kamarádi. Musela si pro něj přijít jeho panička, ani ty spraje proti klíšťatům, kterými jsme byli nastříkaný, protože jsme zase používali různý. To tam nějaký ten US Army, Predator, vlastní výroba, tak psa to neodehnalo. Ten mlýn má svoji historii už od roku 1651, takže je jako poměrně starý. Další mlýn, na který jsme dorazili, byl Čoubův mlýn. Tam jsme se najedli a já mám takový pocit, že je z roku někdy 1476. Uvidíte to v záběru, protože na něm to bylo napsané. A všichni jsme si tam dali Čoubův ležák, já jsem si koupil i kelímek za 50 kačku, abych měl nějakou vzpomínku na tenhle vandr. Protože v tom finále na Rapštejně já už jsem byl a z Rapštejna už nějaký věci nakoupený mám. Takže Čoubův ležák, bylo to super. Tam jsme se občerstvili, nějaký klobásky a podobně a pokračovali jsme dál. Za Čoubovým mlýnem jsme narazili na první bunkr, protože tou střelou se táhla jedna z těch linií našich prvorepublikových opevnění. Víc jich potom uvidíte v tom druhém dílu, kdy jsme byli na střele.
Pak jsme dorazili na tábořiště, kdy už na nás čekal David s Mikešem, to jako bylo perfektní. Tady bych chtěl ukázat jednu věc. Hnedka vlastně kousek za Manětínem na první louce kluci začali testovat drony a já jsem si šel sednout na konec té louky. Zapomněl jsem tam podsedák, to je u mě naprosto normální. Naštěstí ten, který jsem zase v lese našel, takže mě to nějak výrazně nemrzelo a byl to pro mě důvod honem si objednat na AliExpressu další. Určitě uvidíte, protože jsem si jich rovnou vzal víc. Fakt jako je to ztrátová věc a já už jsem v nějakém videu zmiňoval, že jsem takhle měl drahej podsedák, který se tuším vyrábí i u nás, který jsem takhle nechal v lese. Nemluvím o tom, že jsem měl pomalu strach si na něj někde sednout, protože se na něj lepila smůla a tak dále a tak dále. Což když se stane tady u těch stín za pár kaček, tak mi to prostě nemrzí, jde to úplně parádně odloupnout a podsedák se může používat dál, to samý když se umaže, tak se velmi dobře umeje. No a tam, jak jsem tak seděl a čekal na ně, tak jsem tam našel takovýhle kámen. On mě zaujal, protože všude kolem Přidlice a najednou takovýhle kamínek. Taky jasný, že ten Manětínský potok tam meandroval a vlastně tlačil sebou ty kamínky z té horní části a vytvářel z nich oblázky a tohle je očividně jeden z nich, i když byl 50 metrů od vody. Mně to připomnělo jednu věc, já jsem kdysi četl, že v arabských zemích, na Sahaře a tak dál, tak nosí na krku na kožený šňůrce kamínek. On teda ve tvaru kuželky, nevypadá jako tady tenhle, i když on by se taky nosit dal, možná na něj nějakou koženou šňůrku mám. A ten kamínek slouží k tomu, že když jdou v té poušti na velkou, tak oni si ho z toho krku sundají, utřou se s tím kamínkem. On je taky krásně vyhlazený, proto má tvartý kuželky, protože slouží tady k těmhle účelům. Pak ho opucují v tom horkém písku a dají si ho zpátky na krk. Ten kámen se údajně dokonce i dědí, že jo? Tak umře dědeček, tak vnouček dostane svůj kamínek na utírání zadku. A mě napadlo, že bychom to mohli samozřejmě otestovat, když se našel tady tenhle kámen, takže ten kámen byl putovní, kdykoliv šel někdo na záchod, tak použil tady tenhle kamínek. Pokud nebyl písek, tak samozřejmě to bylo horší, ale my jsme šli pořád podél vody, takže šel v pohodě umýt. Všichni si to pochvalovali. Ušetřili jsme část lesů, co se týká teda spotřebovaného toaletního papíru a tady ten kamínek budeme nosit na všechny vandry. Když jsme postavili tábor, tak v podstatě jsme zjistili, že úplně všichni spíme tentokrát ve stanu. Nikdo neměl plachtu, nikdo neměl hamaku. Sapér spal ve svém novém stanu, který koupil od Olgy a Libora, protože chtěl něco extra lehkého a oni měli jeden, který jim nevyhovuje, nespali v něm, protože oni spí oba dva v jednom a tady tohle byl spíš takovej pro jeden a půl člověka.
Takže Caper se ho tam naučil stavět, naučil se ho používat a myslím, že s ním byl spokojený. Michal si vzal nějakého toho čínského ženšena, nebo jak se jmenuje ten stan. Má ho asi 2 nebo 3 roky a byl s ním taky spokojený. On v něm spal taky poprvé, no a já jsem poprvé spal v tom dvouplášťovém stanu z dekáče a taky maximální spokojenost. Já jediný jsem ho měl úplně suchý, možná proto, že jsem si okamžitě zabral místečko, který tam bylo pod stromem, zatímco oni byli přímo v louce. Uvidíte v těch záběrech. No a musím teda říct, že mi ten stan vyhovuje, já jsem u něj snížil. Nevím, jestli jsem vůbec zmiňoval, že jsem si koupil stan v Decathlonu. Kupoval jsem tam ten nejlevnější pro 2 osoby, dvouplášťový, vyšel na nějakých 800, váha asi 2,6 kg. Mně jako o tu váhu ani tak nešlo, mně šlo primárně o ten komfort, když jsem vyházel ocelový kolíky plus nějaký další pytlíkoviny, dal tam hliníkový, zjistil jsem, že mi prostě že nepotřebuji tolik kolíku, protože má samonosnou konstrukci. Tak jsem tu váhu snížil na 2,4 kg. V pohodě jsem mi vešel do mýho 50-litrovýho batohu, taky z dekáče a postavil jsem ho tam, má takové ty klasické věci, pod stropem má háček, abyste si tam mohli pověsit třeba nějaký světýlko, ona bohatě stačí, nemusíte kupovat světýlko, to je zbytečný tahat, stačí, když tam pověsíte třeba čelovku, kterou nosí snad skoro každý, protože to je to nejšikovnější světýlko, který sebou můžete mít. Já už jsem si na něj taky zvyk, když jsem se mu roky bránil. Je tam šňůra, to je zajímavé, že tam je prostě v tom stanu takhle nahoře šňůra, ona je to v podstatě jako i pružná guma, tak to se nám podařilo zjistit, že to tam je proto, abyste si tam pověsili třeba ručník nebo nějakou látku, která je savá a když se tam tvoří kondenzát, tak ona toho poměrně hodně pohltí, je to prostě taková chytrá pomůcka. Oni všichni ty stany měli tak mokrý, že je dokonce i sušili a teďka si nejsem jistý, jestli jsem to natáčel, ale my jsme prostě ten druhý den vyrazili i s tou mokrou výbavou, protože na tu louku nedopadalo sluneční světlo, i když sluníčko krásně svítilo. A na jedné ze zastávek jsme vlastně, nebo oni všechno dosušili. Já, jak jsem říkal, jsem neměl potřebu nic sušit. Takže z 5 stanů, který tam byly, tak 3 byly prostě funglnový a všichni 3 jsme mohli říct, že jsme s nima spokojení. Pojďme se mrknout na další záběry. To je všechno. V příštím dílu uvidíte naše pokračování našeho putování po střele.